My se omlouváme za přerušení rozhovoru s generálním expertem Andorem Šándorem. My se k němu pokusíme vrátit, ale teď bohužel jedna smutná zpráva. Podle serveru Blesk.cz zemřel jeden z nejpopulárnějších českých herců Josef Abraham. Poslední měsíce trávil v ústraní a mimo veřejnost úplně se stáhl po smrti své manželky Libuše Šafránkové v červnu roku 2021. Lidé si ho budou pamatovat především jako doktora Blažeje z nemocnice na kraji města nebo jako podvodníčka v ránu z komedie Vrchní prchni. Ke smrti české herecké legendy připravujeme mimořádné vysílání, tak nás sledujte i dál. Lásku k divadlu měl v genech. Jeho dědeček byl slovenský dramatik a rodiče ochotníci. V roce 1962 dokončil studium na DAMU a jeho kroky směřovaly do divadla na Vinohradech. Tam ale odehrál jen 3 sezony. Pak zakotvil v Činoherním klubu a jeho scéně zůstal věrný až do roku 1992. Excelentní výkony podával charismatický herec nejen na jevištních prknech, ale i ve filmu. Co se týče rolí, byl Josef Abraham vybíravý, ale taky všechny jeho postavy, ve kterých se představil, stály za to. Za připomenutí stojí jeho role svůdníka v detektivce Partie krásného dragouna, role třídního učitele v Marečku podejte mi pero, anebo role pana Knotka ve Svěrákově kulovém blesku. Dobrý den. Nezlobte se, že vás zase obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. Díky svému šarmu dostával role záletníků, jako tomu bylo i ve slavné roli doktora Blažeje v legendárním seriálu z konce 70. let Nemocnice na kraji města. Se seriálovým hrdinou měl ale málo společného. V roce 1976 se oženil s kolegyní Libuší Šafránkovou, se kterou už zůstal po celý život. Nezapomenutelná je jejich role manželského páru v komedii Svatební cesta do Jilí. Je to zkouška naší lásky. Hoď to dolů. Takhle mě přestaneš mít rád, ještě než dojdeš nahoru. Bok po boku si zahráli i v dalších filmech. Naposledy to bylo v roce 2013 ve snímku Přijde letos Ježíšek. Nic se tady za těch 30 let nezměnilo, je to pořád stejné. S milovanou Libuškou prožil i nejtěžší soukromé chvíle, kdy herečka úspěšně bojovala se zákeřnou rakovinou. Manželé přivedli na svět jediného syna Josefa. V roce 1993 získal sošku pro nejlepšího herce v hlavní roli za stvárnění příslušníka VB v muzikálu Šakalí léta. Hereckou legendu obsadil v roce 2011 do hlavní role kancléře ve svém jediném režisérském filmovém počinu s dnes poněkud příznačným názvem Odcházení i prezident Václav Havel. Každý člověk je vystaven nějakému odcházení. Je to takový mezní moment v životě, kdy člověk musí něco opustit. Od počátku koronavirové pandemie téměř nevycházel ze své vily na pražských Rostylech. Kvůli strachu z nákazy si v listopadu 2020 už ani nepřevzal cenu Thálie za celoživotní přínos Činohře. V poslední době herce sužovaly problémy neurotického původu. Výrazně zhubl a byl odkázaný na invalidní vozík.